Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem FTL Advanced Edition. My se nacházíme v druhém sektoru, je to engijský sektor. Naše loď je docela slušně rozbitá. A ej, je půlku zdraví v čudu. Byla to pěkně teda kostrbatá jíst za tím prvním sektorem, to vám povím. To jsem nečekal, že to bude až takhle hardcore. Ale nějakým záhadným, zázračným způsobem jsme to přežili a dostali jsme se sem a podíváme se, co nás tady čeká. Potřebuji obchod, jako fakt. Kudyma půjdeme vrchem, vrchem jsme šli minule a stálo to za prco, tak půjdeme spodem. Půjdeme sem. Doufám, že nás čeká něco přívětivějšího, něco lepšího. Samozřejmě, že ne, samozřejmě, že jsme skočili do systému, kde se nacházejí piráti. Na naše volání vůbec nereagují. A chystají se k souboji. Ta, tyma. Člověk se chce přátelit a oni takhle. No, takže všichni jsou na místech. Samozřejmě zbraně se nabíjejí. Pošlete to na štíty a na zbraně. Pů, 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 pů. Co pak se nám poškodilo? Poškodil se nám motor. Ale motor bude v pořádku, protože ho Pepa opraví. Zbraně mají v háji. A štíty budou mít taky v háji. Nevím, jestli šetřit raketama. Jo, budeme šetřit raketama. Jsme škrti. Ha, navíc se vzdávají. Tři rakety, jeden drone part, 13 krepů. To není zas tak úžasná nabídka. Jako drone party, no i když mi chybí drone party, protože jsem je minule vyměnil za... Za co za skrep, myslím, že. Ale tři rakety, no slušný tři rakety. Víte co, my to riskneme a riskneme to a nevezmeme nabídku a uvidíme, co nám z nich tak nějak jako vystřílíme, no. Tak šup. Tak co pak z nich padne? Dvě rakety, jeden a dvě rakety jenom, ale za to o 11 víc skrepů. Což tu jednu raketu vyrovná ještě nějaký drobný skrep navíc, takže jako nebyl to zas tak zázračný. A hele, obchod. Paráda. A tady je volání o pomoc. A tady je obchod. My potřebujeme ale hnedka do toho obchodu. Můžeme se vrátit. Když půjdeme do obchodu, vrátíme se sem. Pak můžeme tudy sem a až do exitu. Já myslím, že to bude v pohodě takhle. A do obchodu musíme se opravit, to je nehorázný tohle. Jsme tak rozbouraný, že tady 30 to stojí. Ha, můžeme si koupit posádku. Tak, počkat, potřebujeme nějaký palivo. Ještě se podívám teda, jestli oni prodávají augmentations. Augmentations nějak, all crew inside room, during... Hacking pills will stand for the duration. Mám něco na prodej? Nemám. Zbraně neprodávají, prodávají posádku. To stojí 50, to by mi zbylo 21. Hele, ani... I když jako... Sakryš, koupit si posádku, nekoupit si posádku. Takhle, koupíme si určitě pohon. Takhle si to koupíme. A já nevím, jestli si koupit... Jestli si koupit nějakýho toho engine, žádný rozdíl v nich není teda. Repair speed is doubled, combat damage inflict is halved. Takže umí docela slušně opravovat. Hele, ale víte co, jo, koupíme ho. Tak, budiš. Máme ho, hele, budeš ke štítům, budeš hlavní opravář, protože Pepa se uzdraví. Protože umí zřejmě opravovat slušně. Tak, si vrátíte na pozice, až si to uložíme, aby si ta hra zapamatovala, že je širají u štítů. Tak, super. A my můžeme skočit. A skočíme na to volání o pomoc teda. Což možná bude chyba, protože volání o pomoc jsou pěkný pasti sem tam. Použili jsme naše poslední palivo do FTL, aby jsme skočili na tuhle stanici. No, zase, že tady ti... Ale to je federační scout, to jsou spojenci, oni tady uvízli.
A můžeme teda obětovat dvě paliva. Nebo se omluvit. Já nechci být svině, no, ale zase palivo potřebuju. No a tak jo, taky mi ho dáme. Třeba se nám to vrátí. 29 skrepů, no to je krásný, ty jsou hodný. Víte, občas se vyplatí být hodnej, slušnej a dobrej. A nebejt pořád svině. Tak. Not able to single damage is in fact two ships. Zdá se, že jsme narazili na dvě lodi, které jsou nějak zapasované do sebe. Narazili do sebe. Zdá se, že to je engijská loď. But impact free themselves. Takže my můžeme ty dvě lodičky buď to se pokusit je nějak odpojit od sebe, nebo samozřejmě můžeme je úplně ignorovat a na skladanou, zamávat jim a odletět, anebo vzhledem tomu, že to je engijská loď, tak můžeme použít našeho engijského člena posádky, aby si jim zavolal a promluvil si s nima, tak to zkusíme. Zdá se, že náš člen posádky jaksi odmítá. A snaží se nám to nějakým způsobem vysvětlit. No, zdá se, že to je nějaké zvláštní. To jsem nějak nepobral, nevadí, ale získali jsme 5 paliva, 1 drone part, 13 skrepů, což je docela slušné. Ale bylo to teda hodně divný. Ale obchod. Když půjdu sem, tak můžu jet takhle. Můžu zaletět? To zase nestihnu, kdybych letěl až dolů. A já se chci ještě podívat do obchodu. Tak poletíme sem a pak do obchodu. Aspoň víme, co tam bude v obchodě. Třeba nějaký zbraně nový. Along with every... You keep your eyes peeled for reason, why, but spin up, not even. To zdá se, že tady vůbec nic není, kompletně úplně jako prázdno, vymeteno. Nikdo tady nikdy nebyl, nic se tady nestalo. Můžeme pokračovat dál. Obchod, máme zbraně, máme pike beam. Chybí nám jeden pitomý scrap. Small bomb. Self-teleporting explosive damages systems and crew, but not the hull. Can target your own ship. Ha! Takže to je taková jakoby samoteleportační výbušnina, která může poškodit systémy a posádku, ale nepoškodí samotnou loď, samotný trup té lodi, takže spíš jakoby, kdybych chtěl vyřadit štíty, tak tohle tam můžu dát. A můžu samozřejmě, můžu zaměřit i svou vlastní loď, což je zajímavé. Koupíme si raketu, nekoupíme si. Já uvažuji, že si koupím tu malou bombu, to je zajímavé. Potřebuji ale na to náboje. Requires missiles, rakety to vyžaduje. Což tady, tak jo. A power 1, takže bych to používal místo Artemis. Místo Artemisky bych to používal. Což je v podstatě to samý, akorát Artemiska ještě navíc poškozuje trup, takže je výhodnější než tohle, tak na to asi kašleme. Crew damage 30, tady já se nepodívám, že tady se podívám. Čekat. Tohle se pomalejc nabíjí. System damage 2. System damage tady nějak není. Normal damage 2, shield piercing 5. No. Zvláštní. A ten pike beam na ten nemáme, no tak to jsme váji. A můžeme se pořídit repair arm, repair shield every time you collect scrap, but reduce scrap collection by... Takže kdykoliv seberu nějaký scrap, tak mi tahle ta robotická ruka opraví trup a jeho loď.
Ovšem zisk sklepu je snížen o 15%, což v podstatě jakoby vynahrazuje to, že nemusím víceméně opravovat loď na stanici. Což není špatné zase na druhou stranu. Což není vůbec špatné. To 50. Ale tak jo. Tak jo. To samozřejmě ale budu potřebovat TF Augmentations. Dobrý. Dobrý, v pořádku. Budu potřebovat ještě někdy jaký upgradeovat tu loď. To by bylo docela fajn. Tak, jedeme. Dál. Dál. Dál nás čeká prodej. Ne, drone party už si nechám. A jdeme dál. Wow, to bude nějaký rychlý dneska. Jenom 10 minut, 11 minut. To možná stínu ještě druhý sektor. Ha, takže nás zdraví blízká vesmírná stanice. A nabízí nám výměnu extra drone party za palivo. A na to jim teda dlabe. To jim dlabeme. A nechceme. To je teda opravdu závěr jako nic moc. Hele, tak pojedeme ještě sem. Pojedeme sem. To ještě stihneme. Tak. Skeny odhalily velké pole asteroidů. Nějaké skenery na kratší vzdálenost zjistili, že by se tam mohlo nacházet, nějaký užitečný materiál, něco, co bychom mohli využít. Můžeme to prozkoumat. A nebo odletět pryč. Protože by to mohlo být nebezpečné. No, tak to prozkoumáme, uvidíme, co se stane. Jeden dron pár dva zpět skrepu, paráda, a nic se nestalo. Super. To jsem chtěl a jdeme do exitu. Jdeme do exitu. Protože už se blíží rebelská flotila. A fajn, nalezli jsme malou vesmírnou stanici, která se zdá být opuštěná. Pojďme ji prozkoumat. Nalezli jsme 14 skrepů. Krásný. Skočíme do dalšího sektoru a zase. Sem. Takže to je engijský prostor a tohle to jsou piráti. Pojďme zase do engijského. A já myslím, že můžeme dát ještě netradičně ještě jedno. Ještě jeden sektor. A pojďme sem. Aby to video zase nebylo extrémně krátké. Nějaké obydlí stále lojální federaci zdraví naši loď. A připravili si pro nás nějakou zbraň a trochu skrepu. Výborně, takže máme smartbob, kterou jsme chtěli koupit, nakonec jsme ji nekoupili, což jsme udělali jedině dobře, protože jsme ji dostali teďka zadarmo. To je krásný. A je tady obchod, což se hodí. My potřebujeme ale sem, ještě ne. Protože a poněvadž uděláme tohle, koupíme tak. To nám dá jednu energii tady. Jedno power volný. A vylepšíme si zbraně. To jsou 35. Jajajaj. To zas nepotřebuji. Jako abych pravdu řekl. Uvidíme, až budu mít víc skrepu, tak to tam prdnu. Zatím to můžu střídat, to Artemis a Smart Bomb. Myslím, že v oboje naraz nepotřebuji. Je to zbytečný. Plítvá to rakety a mě to bude stát peníze. Takže se dáme do štítu. Tak, accept. A Aircraft System Upgrade. Cože? Jaký systém upgrade? Vždyť jsem to upgradenul. To chci ještě jedno? Asi to chce ještě... Jo, ono se to dá asi... Jo, jasně, ono se to, jak se to drží po dvojcích, tak to...
Vyžaduje jenom po dvou. Už to chápu. Už jsem to pochopil. Už můžete přestat křičet na obrazovku. Narazili jsme na několik lodí prchajících od malé vesmírné stanice. Snažíme se jich dovolat a zeptat se, co se děje. A zdá se, že na ně zautočili obří mimozemští pavouci, což tím jsme se ještě nesetkali teda. takže můžu poslat svoji posádku na pomoc, protože jako zahrávat si s mimozemskýma pavukama to není žádná sranda. To se nesmí brát na lehkou váhu. Jenže znám to, pošlu posádku, pošlu 4 borce, vrátí se 3, nechci, já chci mít plnou posádku. Sorry, ale nebudu riskovat člena své posádky. Známe, víme, jak to dopadá. Je vidět, že to je easy mod nějak, asi možná taky tohle se tomu nasvědčuje, že dostávám spoustu věcí zadarmo. I když zase na druhou stranu to vyrovnává ten šílený první sektor. Takže obdrželi jsme zprávu a dostali jsme nějaké věci. Je to taková reklama v podstatě, vybízejí nás k tomu, abychom navštívili jejich nějaký obchod s dronama, který otevírá v sektoru XR1-45. No, tak to je snadno, to si člověk snadno zapamatuje. A dostali jsme anti-combat drone a 17 skrepů, což je výborně. Ještě se podívám, co to je teda ten anti-combat drone. Takže ten jaksi znehybní, omráčí bojové drony, které útočí na moji loď. Výborně. Oni už se vlastně začnou objevovat ty droni tady. To je pravda. Už se k tomu zase blížíme. Tak na co jsme narazili? To je vlastně ta stanice, blbnuš. Potřebujeme palivo. Musíme vykoupit všechno palivo. To se nedá nic dělat. Ale máme tady klonovací zařízení. Já samozřejmě jako na nic toho nemáme peníze. Vůbec na nic. Ani na jednu zbraň, ani na jeden systém. Ale klonovací zařízení automaticky klonuje mrtvou posádku. I když s jakýmsi postihem k těm skillům, které získali. Každým skokem healuje, tedy léčí posádku, což je zajímavé. Aha, a to skokové léčení nevyžaduje žádnou energii, tak což je fajn, takže to může být jako pasivní. Zajímavý systém. No, bohužel na nic z toho nemáme teda peníze, takže to můžeme tady uzavřít a škoda, že tady nebylo víc paliva a můžeme skočit dál. Jak jsme na tom? Jo, odsaď můžeme skočit rovnou do exitu, kdyby něco náhodou. Tak jdeme na volání o pomoc. Volání o pomoc. Loď bez známek života. Blízko hustého pole asteroidů. Odtud vychází právě ten signál o pomoc. Můžeme to prozkoumat. Mohlo by to být nebezpečné, ale tak jo. Hele, tak fajn, já vám dokážu, že když půjdu na loď s tou posádkou, tak se něco špatného stane. No jasně, teď to říkám. 5 damage do trupu. No, tak skvělý. A ještě mi to poškodilo motor. Tak to opravte, pane. Ještě to poškodilo dveře, ne? Nebo co? Ty by měly být šedivý, neměly by být šedivý. No výborně už. Ne, jasně, ono by tam musel být někdo, kdo by to ovládal. Hele, další obchod. Třeba tam bude palivo. A já vlastně nemusím opravovat, protože mám tu opravárenskou paži. Hele, palivo, super. Všechno kupuju.
Stejně by na opravu nezbylo peníze. Tady má nějaký drony. Mind control. Dočasně přemění nepřátelé ve spojence. To jsou zajímavé vychytávky, které přidali do té Advanced Edition. Tak jdeme nahoru. Jdeme nahoru. Opět jsme... Teda musím se přiznat, že to je docela nuda. A počkej, ale my nehrajeme na easy, ne? My nehrajeme na easy, my vlastně hrajeme na normal, že jo? Já jsem dával normal, pokud si dobře pamatuju. No. Našli jsme opuštěnou těžařskou stanici blízko nějakého měsíce. A rychlý sken odhalil, že se tam nenacházejí žádné známky života. Ovšem, objevili jsme použitelný dron a 14 skrepu. No výborně. Sem už to riskovat nebudu, abych pravdu řekl. Skočím sem a pak zpátky do exitu. Aspoň třeba nějakou loď, že bychom si zabojovali. Ne, ty bláho, já nacházím věci zadarmo. To je divný teda. Fakt mám normál. Fakt si myslím, že mám normál. Ne easy. Nebo mám easy? Já už nevím. Se musím podívat pak. Panečku, zbraň poletuje vesmírem. Prostě obrovský vesmír, nekonečný vesmír. A my narazíme na nějakou prostě náhodně tady poletující zbraň. Jo. To je náhoda jako kráva. 14 skrepů. A Hull Smasher Laser. To je docela zajímavé. A víte, přibrali jsme skrep a opravilo nám to 4 bodíky. To je krásný. To možná na... Teď už v podstatě jsme ušetřili 8 skrepů. Protože nám to opravilo 4 z 5 a za 5 jsme dávali, bychom dali 10 skrepů. Takže ještě 42 skrepů ušetříme a ta paže se nám vyplatí. Jsou počty. Tohle to vyžaduje 2 energie. 14 sekund se to nabíjí. 2 střely za nabití. A dvojnásobné poškození na místnosti, kde nejsou systémy. Takže to je vyloženě laser, který funguje, který hlavně hodně poškozuje trup té lodi, takže na systémy ani na štíty taky ne, ale na trup samotné lodi. To je docela pecička, no. Ještě tak mít tu energii, abych to mohl použít, že? Vypadá to, že jsme narazili na rebely. Aha, their supply lines disrupted and they found themselves in danger. It seems in the system the rebels are sympathetic and are distributing what little supplies. Tak zdá se, že tady rebelové nějak přerozdělují své zásoby civilistům, kteří trpí válkou. My můžeme zautočit na rebely. Tyjo, jsme my vůbec ty hodní, ty kladěsové, nebo jsme ty parchanti zlí? Můžeme zautočit na rebely. Nebo můžeme počkat a okrást civilisty, což je docela nusný, nebo můžeme nechat. Zautočíme na rebely, protože tahle epizoda, bych pravdu řekl, byla docela nuda. To jsme jenom jezdili a sbírali věci, úplně jako nějakým záhadným způsobem jsme se dostali ke dvěma zbraním a ještě ke dvěma dronům a spousta skrepů, takže si zabojujeme. A do háje. To je docela masakr tahle loď, evidentně. A do háje, mají teleportér, já sakra. A je tady parchant, Shirai, běž bojovat, Artemis na štíty, a ty taky, všechno na štíty. Ještě jim zůstal jeden štít. Zdá se, že boj zblízka jim moc nejde. Oh, shit. Kamerový systém, abychom viděli,
Artemis už je opravená. Kamerový systém, abychom viděli, jestli se náhodou nepřesunuli další parchanti. Vyřazené štíty mají, teď jim vyřaďte zbraně ještě. Tak, zbraně jsou vyřazeny. Perfektní. A vyřadíme jim teleportér. Aha, zdá se, že jim to tam pěkně hoří. A mám takový pocit, že jsou docela v háji. Tohle oprav, vy jste v pohodě. A jsou už hodně v háji, jsou zničení. Tak to byl dobrý boj. Získali jsme dvě paliva, jednu raketu, no nic moc. A letiště už jebe ukrást ty zásoby těm civilistům. Tak zase, jako, jsou to civilisti sympatizující s rebelama, že jo? To jsou kolaboranti, v podstatě. No, takže to nás nemusí tížit svědomí, abych pravdu řekl. Takže 18 krepů, no to jsme jim toho moc teda nevzali. Chtělo to vzít víc. Ty můžeš jít sem, to opraví ten, to opraví Shirai. Shirai už je vyléčený, běž to doopravit a ty běž sem, ne sem, zpátky, tak. Jo, vidíš to, Shirai opravuje tohle, ty běž opravovat tohle. No a tady s závěrečnými opravami naší lodi, která je docela v klidu, protože máme opravárenskou páši. Hohoho, takže se v pohodě vždycky po každém boji opravíme. Což je paráda, ještě ty běž opravovat. Takže tady má nějakou opravárenskou loď. Takže s tímhle opravářským okénkem na závěr se s vámi loučím. Vyberu ještě další sektor. Můžeme do zoltánského domovského sektoru, nebo do zoltánské, nebo zoltány kontrolovaného sektoru. Sakryš, oni se tady neobjevili, vlastně tady je ta trasa, kterou jsem říkal. Takže půjdeme tudy, abychom se vyhnuli hlavně tady těm mlhovinám a těm nepřátelským, i když by to byla určitě sranda, tak tohle je poměrně nadějná trasa, která by nás mohla dovést do konce a my bychom to tak mohli konečně dohrát. Takže do zoltánského sektoru a já se s vámi pro tentokrát rozloučím. Děkuji vám, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.